Vítám vás u dnešního videa z GTAčka a zase klasicky jdeme na to. Sedím akorát tady u TVčka, takže doplňuji nějaký HPčka. A přidal jsem se k zásahovce. Jako z pohledu to vypadá jako normální auto, který jezdí na silnici. A taky tam má takový majáčky. Takový, jak jsou tady v tom. Ne v tom závodíku, ale v tomhle. Tak. Jako to bohouká, ale my každopádně jdeme na něco jiného. Jdeme pro tohle. Kolik mám peněz? 107. Tak si jdeme zajezdit. Možná dneska bude i ten keyring malý. Já tím tu hudbu, mě to znervozně, já mám rád jen tu hudbu. To je lepší. Já si nevím, co máš krabnout. Uhni! Nevidíš, že tady jede rebel? Se bagetskem to bude prásknout, kdybych měl nábore. Jak říká Jirka. Já tě odprásknu. A to je ono nejpoužívanější slovo, kdyby si řekl beru. Je ono nejpoužívanější slovo. To auto je dobrý, že ti můžete nabírat jiný auto. A já to budu ukazovat, až budu mě vrátit do místa. Pokud se tam někdy vrátím, hej. No, ne, až uvidíme větší auto. Jo, jako třeba tohle, ale už... Aha, sem nám se mám druhou stranu. Jinak i někdy zahrajeme za Franku na mamu někdy bohou zbraň, kterou si někde musíte kupovat, prostě ji seženete. A musíte udělat nejdřív tu jeho první misi, pak musíte udělat tu misi F a tak. A pak dostanete od toho týpka psa a budete mu... A jestli to je na P4, tak L2, když to podržíte, tak to. Co vezmete a R1, no, vezmete tou R1. Když jste pomalí, to vezmu tudy. To asi není tolik pomalý. Počka to jede taky 200. Já nevím. Jo. A vodíčku. Hej! Nevšímám se zatáček, tak blbý. Akorát Filipe! Ricardo, nechávejte blbý ty komentáře. Jak jsem ho ukazoval, tak jsem se na tebe naštval. Celkem. Hodně. Když tam napíšeš, se štrapnej ty. Jeden. Hodňavej. Kdyby jsi měl ještě kanál, tak bych ti to tam taky napsal. Kdyby to ještě tam neměl. Hej. Taky byl. A my se dneska zajedníme s tou lekárkou. Bum. Yeah. I když jsme s Jirkou jezdili s tím Veyronem, ale bohužel jsem s ním chcítnul. To bylo až o screenu, takže nic jste neviděli. Dejme tomu, že jste nic neviděli. Je to tady ještě po nás jíříčkem. 3, 2, 1, 10 koleček. Jedu! Málo! Jirka tam vždycky před tou zatáčkou zpomaluje, já vám to na tom kolečku ukážu a pak to driftuje, když má rychlost 10. I takhle si vždycky zastaví, takhle jede a tady až driftne a pak takhle opatrně a tady to zase rozpálí. A
Petardo. O, ich höre dir zu. Sehr gut, das machst du. Já tenho tudo agora. A o toho auto bych ani nechtěl přijít, on je tak nějak stejně dobrý jako ten Veyron. Ty kráso. No, stane se občas, no. Že trošku zlítnu ztratí. To se mi vlastně ještě nikdy nestalo. Kdybych tak trošku přidriftu svítnu ztratí. Já jsem v tom autě, já se přiznávám, já jsem to nějak moc nejezdil. V tom Veyronu jsem jezdil celkem dost, ale v tom nějak ne. A jinak u té zásahovky, no počkat, to vám vlastně můžu ještě ukázat teď. Že tady v tomhle obchodáku, to ten jeho šupaže, tak tam je vykrádačka a když zabijete oba dva ty týpy, tak dostanete celkem 4000, tady v tom. Já jsem tam akorát dneska byl, že v tom vím, a tak jsem tam byl za zásahovkou se tam podívat. Trošku jsem je tam postřílel. A zrovna ty špatný, to znáte, oni jsou vedle jako jsou. On je jeden u vchodu, že kdybyste tam vlezli, tak vás jako mám zase. Ale když tak tam vlezte, musíte mu dát ťavku pořádně. Rokovnici, jako to dělá zás, jako je tohle dělám fízu. Tady jsem. To taky v oscreenu jsem odkryl tady tu to jde do toho kolečko a uvidíte to. Já jsem odkryl tady to, jaký ten motor, tak to jsem odkryl a vypadalo to úplně hustě. A to taky to bylo vlastně. Není to na YouTube. Nic. To není na YouTube snad. Já vždycky přestanu natáčet a pak vždycky, že vidím to nejlepší. To je hrůza. A za tohle dejte like. Kdybyste viděl se tohle za značku, tak to napište samozřejmě taky. Čím víc lehko, tím lepší. Už mám tři odběratele a to mi dělá velkou radost. No a to by asi pro dnešek každopádně mohlo být vše. A já teda dojedu asi tohle kolečko a ukážu vám ještě tu kapotu a bylo by to vše. A samozřejmě nezapomeňte dát like, pokud i když tak je odběr. A ještě vám ukážu tu kapotu. No. Já na ní stopnu asi. Opa! Zastav se, autíčko. Dobře, tak se zastavuju oba kamen. Kde je? Co? What? What? Vome, až tamhle! Přijel tu silnici a naboural do... Ach jo, je úplně dementní to auto. What? Omg? Cože? Oh. Blbej kaktus. Já jsem otevřel tadyhle to. A v tom je motor, že jo? To jsem otevřel. Ale vůbec nevím, co se skrývá tadyhle pod touhle děurou. Omg. To jsem nečekal, takže každopádně za toho dejte like a to by dneska asi bylo konec. A uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj!